Na hradě zavládne slušnost a proto je v podhradí veselo a my to jdeme oslavit tancem na Žofín. Večer je proto jako stvoření a já ještě jednou děkuji mužům, kteří vás oficiálně uvítali na dnešní večeru. Teď mám takový dojem, že přichází ta správná inspirativní chvilka, protože, jak už jsem říkal, všichni jste připraveni už v prostorách tanečního parketu, tak je možná ta správná chvíle pustit sem profesionály, tedy naše přetančení, které je připraveno, o které se dnes večer postará taneční studio Ridendo Hlinsko, mimochodem několikanásobní mistři České republiky v plesových choreografiích. A představí se vám s jednou ze svých, dá se říci, úžasných plesových choreografií Petra Janáčka, která se jmenuje Poleďme, na hudbu Gigi D'Agostina. Dámy a pánové, taneční studio Ridendo Hlinsko! Still.